Ahoj, vítejte na fdrive.cz u našeho dalšího testu, a to opravdu unikátního. Za mnou totiž vidíte čínské elektrické MPV Maxus e-Unic 5, které tu jedinečnost má přímo v názvu. Už dlouho mluvíme o přicházející invazi čínských elektromobilů do Evropy a tohle je jeden z příkladů. Tak se pojďme podívat na to, jak tohle auto jezdí a jak je praktické. V současné době máme většinou na trhu MPV, která vychází z dodávek a jsou to v podstatě dodávky s přidanými sedačkami, ale Maxus e-Unic 5 je jedním z MPVček, které jsou opravdu MPVčkem od základu. Je to vidět na designu, ale i na technologiích toho auta. Když se podíváme na předek, tak si myslím, že ten dynamický vzhled přední části se velice dobře trefí do vkusu většiny evropských zákazníků a zároveň se můžeme podívat, že tady jsou technologie, které v dodávkách nejsou úplně obvyklé, například světlomety s full LED technologií. Takže je opravdu MPV od základu tak stavěné. Je to vidět jak na designu, tak na celkovém tvaru auta. Pokud se podíváme na tu siluetu, tak vlastně vidíme taky dynamičtější siluetu, než mají většinou dodávky, což se projeví jak na designu, vypadá to auto mnohem lépe, tak i na aerodynamice, což by se mělo projevit potom i na spotřebě a dojezdu. A to, že to není dodávka přestavěná, dokazují i zadní dveře klasické, které nejsou výsuvné, jak většinou dodávky mají. Takže Maxus e-Unic 5 je opravdu MPV, nikoliv přestavěná dodávka. Ani zezadu nevypadá Maxus e-Unic 5 jako dodávka, nicméně zezadu už ten design nehodnotím tak kladně jako zepředu, ale řekl bych, nenatchne ani neurazí. Jsou tady taková celkem malá zadní světla v poměru k té docela velké ploše té zádě a ten design mně přijde spíše než evropský, trošku americký, protože zvláště to dělá ta výrazná chromovaná lišta mezi světly. Nicméně i zezadu se mi to auto celkem líbí a u toho MPVčka nejde tolik o ten design, jako spíš o tu praktičnost. Tak se na to pojďme podívat. Pokud vám stačí pětimístné uspořádání, tak můžete mít opravdu obrovský zavazadlový prostor, jak tady vidíte. Akorát je trošku nevýhoda, že tohle auto má klasické uspořádání s motorem vpředu, což znamená, že pod kapotou není přední kufr, takzvaný Frank. A ty kabely musí mít tady v kufru. Je tady sice taková menší přihrádka pod zavazadlovým prostorem, ale do té by se mi vešel tak maximálně jeden kabel, takže pokud chci mít kabel do klasické zásuvky Menekes a 380 V kulatou průmyslovou zásuvku, tak se mi to sem všechno nevejde a musím to mít v kufru. Ale i kdybych měl hodně zavazadel, tak ty kabely se sem celkem nějak vejdou, kdybych si je nějak hezky srovnal a měl je někde v rohu. Takže tolik teda k zavazadlovému prostoru a pojďme se podívat do interiéru. Co se týče interiéru, tak jeho design je taky podle mě povedený a rozhodně nevypadá jako v dodávkách. Akorát asi zklame lidi, kteří by čekali nějaké luxusnější materiály, protože sice na první pohled to vypadá jako kůže, je tady poměrně výrazné prošívání, třeba tady na dveřích, tak i na přístrojové desce, ale všechno je to jenom imitace, ve skutečnosti je to plast s prošíváním. Musím ale říct, že ty plasty jsou velice kvalitní, měkčené a příjemné na dotek, takže zase pokud si někdo nepotrpí na tom, že to musí být vyloženě kůže, tak si myslím, že mu to bude bohatě stačit. Jediné, co tady možná je kůže, nebo možná zdařilá koženka, tak je tady ten proužek vlastně mezi těmi plastovými díly. Jinak opravdu všechno jsou plasty. A i když volant vypadá taky jako kožený, pošívaný kůží, protože tady taky vidíte vlastně ty stehy, tak ve skutečnosti je to taky plast. A právě k tomu mám asi největší výtku, protože zatímco tady ty plasty jsou na dotek celkem příjemné, tak ten plast, který je použitý, nebo nějaká ta imitace kůže, která je použitá na volantu, tak je na dotek
takový obyčejný plast a zrovna ten volant, který člověk má celou dobu, co řídí v ruce, tak tam bych si dokázal představit něco příjemnějšího. Ale pokud není člověk úplně detailista, tak si myslím, že i tohle je v pohodě. Co se týče ovládání, tak překvapí tahle ta řadicí páka voliče převodovky, protože v elektromobilech většinou máme buď tlačítka nebo nějaké kruhové ovladače. Tohle už se vidí málo kdy, ale pokud je někdo zvyklý na klasické spalovací auto s automatickou převodovkou, tak si myslím, že zase tohle řešení mu bude vyhovovat. Co se týče místa za volantem, tak jsem si tady udělal pohodlnou pozici a půjdu se posadit za sebe, aby jsme se podívali, kolik místa má posádka v druhé řadě. Takže sedím vzadu, musím říct, že nemám tady tolik místa, kolik bych očekával, nicméně nedotýkám se koleny sedačky před sebou i při svých 1,92 cm, ale kdybych se dotýkal, tak by to asi nebylo úplně příjemné, protože tady je tvrdý plast, ale ten plast tady je záměrně, protože tady je stolík, takže když bych potřeboval tady něco mít, dát si tady nápoj, i když nevím, jestli bych tomu věřil, protože se to trošku vyklá, takže tomu bych asi úplně nevěřil, ale dejme tomu, kdybych tady měl ten stolík, tak v tu chvíli mám i o nějaký ten centimetr víc místa před koleny a je to tady v pohodě. Takže co se týče prostoru před koleny, je to v pohodě. Když se zkusím opřít, tak vidíte, že nad hlavou mám úplně královský prostor, takže to nemá smysl řešit, tady je opravdu místa dostatek. Tak to by byl tedy prostor ve druhé řadě. Ale jelikož Maxus pojme víc cestujících, může být až sedmimístný, tak se pojďme podívat i na tu třetí řadu, jestli se tam dospělý člověk vejde. Jdu dozadu úplně a sedám si sem. Takže sedím tady vzadu a musím říct, že se sem nevejdu, protože mám kolena natlačené na sedačce před sebou a musíme mít trošku rozkročené, abych se sem vůbec nějakým způsobem dostal. Nicméně tohle určitě není sedačka pro člověka, který má 1,90 m. Tohle auto je spíše pro početnější rodiny, které mají třeba více dětí. A v takovém případě by i ta přední sedačka se dala posunout trošku více dopředu, protože by tam nebylo tolik místa a vzadu bude místa dostatek. Co ale oceňuji, je, že zatímco většinou ve té třetí řadě sedaček, aspoň u SUVček, které mají více míst, nejsou isofixy a potom mi ty sedačky úplně nedávají smysl, tak tady alespoň na místě, kde sedím já, ten isofix je. Tady vlastně můžeme vidět isofix, takže tady se dá dát dětská sedačka. Takže pokud máte více dětí, tak vlastně tři isofixy se tady dají umístit. Dva jsou tady, jeden je tady a potom nějaké větší děti, které už nepotřebují sedačku, můžou sedět bez toho isofixu. Ale určitě je výhoda, že tři isofixy tady můžou být, což je super. Pokud je o zavazadlový prostor v sedmimístném uspořádání, tak ten je samozřejmě opravdu malý, ale to už tak u aut podobné kategorie bývá, takže tady moc zavazadel nedáte, ale samozřejmě pokud jedete nějakou další cestu s celou rodinou, tak potom se využívají lyžiny na střeše a je potřeba dát nějaký střešní box, protože bez toho to zkrátka nejde. Co se týče věcí tady v interiéru, tak z těch běžných technologií mi tady opravdu nic nechybí. Je tady automatická klimatizace, takže nejenom, že to, co mi chybělo v Maxusu eDeliver 3, kde vlastně nebyla regulace teploty, tak ta tady samozřejmě je a to dokonce je automatická, takže si můžu nastavit přímo teplotu, jakou chci udržovat v interiéru, takže v tomhletom směru úplně v pohodě. Jsou tady potom samozřejmě další věci, které se hodí, například Apple CarPlay, takže já tady mám připojený telefon přes kabel a vlastně můžu mít třeba navigaci Waze tady na tom displeji, takže super, akorát trošku nevýhodu má člověk, který má telefon s Androidem, protože tady je možnost připojení jenom přes nějakou aplikaci QD Link, takže to je možná trošku komplikovanější, ale jelikož mám iPhone, tak jsem to neskoušel.
Ten Apple CarPlay tady funguje pouze na kabelu, ale mě osobně to nevadí, protože stejně ve většině případů se snažím zároveň i využít ten čas v autě k nabití telefonu. A i když tady je bezdrátová nabíječka, tak obecně i v jiných autech je nerad používám, protože ten telefon zpravidla zahřívají a myslím si, že to baterii telefonu nedělá úplně dobře. Takže mi nevadí, že tady je připojení jenom přes kabel. Možná by se tady hodilo k dispozici i jedno USB-C, je tady jenom klasické USBčko, ale není problém mít kabel, který má na konci USBčko. Takže za mě v pohodě a tady, co se týče interiéru, tak opravdu nic zásadního mi tady nechybí. Díky motoru o výkonu 130 kW je dynamika celkem solidní. Dá se říct, že srovnatelná se spalovacími MPVčky podobné velikosti, a pokud se bavíme o městských rychlostech, o jízdě s pomalejší rychlostí, tak tam je určitě nadprůměrná. Takže za mě úplně v pohodě, to auto se rozjede na 130 km za hodinu bez problému a na 130 km za hodinu nekončí, takže opět rozdíl oproti dodávce e-dealer 3, která má omezovač na 120. Takže i v tomhle směru je to v pohodě. Co se týče podvozku, tak tam přece jenom nějaký pozůstatek z dodávky cítit je, protože je to auto takové houpavější, zvláště při náhlejší změně směru jízdy se karoserie trošku rozhoupe. Byť to není takové jako u dodávek se spalovacím motorem, protože přece jenom je tady znát nižší těžiště díky baterii umístěné dole. Nějaké větší nerovnosti o sobě dají trošku víc znát do kabiny, takže to nějaký pozůstatek z dodávek je, ale rozhodně to není tak výrazné, jako je běžné u dodávek, takže se to Maxusu podařilo celkem dobře eliminovat. Jsou tu tři úrovně nastavení rekuperace, takové té standardní, ale není to řešené pádly pod volantem, ty tu nejsou. Je tady takové tlačítko za řadicí pákou, kterou se to musí přepínat, což mě osobně nevyhovuje, protože v drtivé většině případů mi stačí ta základní nejnižší rekuperace. Ve spoustě případech bych naopak raději tu rekuperaci vypnul, což tady nejde. A když náhodou potřebuji větší rekuperaci, více brzdit, tak se šlápnutí brzdového pedálu se ta rekuperace navýší na maximum, takže vlastně nepotřebuji zapínat větší rekuperaci. Takže vlastně pro mě to tlačítko je v podstatě zbytečné a pouze kdyby tady byla pádla pod volantem na regulaci rekuperace, tak bych to využil a více si hrál s tou rekuperací a nastavením její intenzity. Co se týče spotřeby, tak ta se na běžných silnicích při maximální povolené 90 pohybuje okolo 22,5 kWh na 100 km. Na rychlostní silnici při maximálně povolené 110 je to zhruba 26 kWh na 100 km. Na dálnici pak spotřeba vyleze na 29,9 kWh na 100 km podle palubního počítače, ale je potřeba to brát trošku s rezervou, protože palubní počítač tady neumí vyšší hodnotu než 29,9 kWh na 100 km zobrazit. Takže s největší pravděpodobností ta dálniční spotřeba bude mírně přes 30 kWh na 100 km, ale to v tuhle chvíli nejsme schopni ověřit. Náš kombinovaný okruh z testů zaostřeno na spotřebu zvládl Maxus e-Unic 5 se spotřebou 24,7 kWh na 100 km a to při teplotě 1 stupeň Celsia a topení v autě na 22 stupňů Celsia. Takže na tuhle velikost auta opravdu nádherný výsledek, protože i mnohé o 2 až 3 třídy menší auta mají spotřebu podobnou nebo téměř stejnou, jako měl Maxus. Takže v tomhle směru si vede velice dobře a jsem zvědavý, jak vyjde celková spotřeba podle nabíjení, protože tu samozřejmě spočítám až později a bude v článku. Celkově tedy Maxus e-Unic 5 opravdu povedené auto, které je praktické, to, co by člověk od MPVčka čekal, zároveň vypadá mnohem lépe než MPVčka z dodávek, a to jak zvenku, tak zevnitř. A i jízdně je to auto celkem povedené a hlavně má nízkou spotřebu, což se potom odrazí i na dojezdu. Ten je oficiálně, jak na autě můžete vidět, 356 km, ale to je hodnota, která platí ve městě podle VLTP. Kombinovaný dojezd podle VLTP je 260 km a podle mých zkušeností ta realita ani v
těch chladných podmínkách, které teďka panují, není v kombinovaném provozu nijak vzdálená, takže těch okolo 250 km se dá reálně ujet a myslím si, že v běžných podmínkách, kdy teplota bude vyšší, řekněme 10 stupňů až 20 stupňů, tak ten dojezd bude i vyšší, než je udávaný podle normy VLTP. Takže jinak teďka už nám baterie dochází, máme 8 km dojezdu a auto už ztrácí výkon, takže i když jedu s plynem na podlaze, tak jedu maximálně 60, takže už je tam poměrně výrazné omezení, když dochází energie, ale to už je opravdu extrémní situace. Je to dané i tím, že konkrétně u tohohle auta se nám nějak nedaří nabíjení. Nevíme, jestli to je nějakou závadu na tomhle autě, nebo jestli si Číňan zatím nerozumí s rychlonabíječkami CCS evropskými. A pokud na ně mluví čínsky, tak třeba mu nerozumí a nechtí ho nabíjet. Každopádně nepodařilo se nabíjení jak na Siemensu u MOLu, tak na ABBčku u ČEZu nebo EONu. A jenom jednou se mi podařilo nabíjet na Hyperchargeru od Pre, ale když jsem to zkoušel po druhé, tak už to nešlo. A to ani na 5 pokusů. Zkoušel jsem i jiný stojan Hyperchargeru a taky to nefungovalo. Takže to rychlo nabíjení je taková největší vada na kráse, ale věřím, že se to Maxusu podaří nějak vyřešit, aby to i v Evropě bylo použitelné. Je ale pravděpodobné, že jde o softwarový problém, který už možná vyřešený je, protože toto auto je vyrobené v prvním kvartálu roku 2021, takže nemusí mít nahraný nejnovější update. Celkově je Maxus e-Unic 5 povedené auto, které je praktické, prostorné, má nízkou spotřebu a vypadá celkem i pěkně, takže si myslím, že spoustě rodin, které potřebují prostornější auto, ať už z důvodu velkého zavazadlového prostoru, nebo z toho důvodu, že mají více dětí, nebo třeba 3 děti a 3 Isofixy do běžného auta vedle sebe nedáte, tak právě Maxus e-Unic 5 může velice dobře posloužit. Takže já vám děkuju za sledování a poprosím vás, pokud náš kanál zatím neodebíráte, abyste si zaškrtli odběr našeho kanálu, sledujte nás i na našich sociálních sítích a na webu fdrive.cz, protože třeba tenhle test bude určitě na webu o něco podrobnější, než je ve videu. A já se s vámi pro tuhle chvíli loučím a budu se těšit u dalšího videa.